pokračovala, pokračování, protože se mě předtím dala blbě kamera. A prostě tak to, je to takové divadýlko, udělali jsme si loutky na provázek a prostě s nima... Ještě zapomněla šarata. To bylo v těch postích. Jo, to tam má být. No a prostě tak. Teď si jdem vyrobit nějakou loutku. Vemu si na to věci a jdem na to. Takže na to budem potřebovat takovou červenou barvičku. To tady budu dávat na bok. Nějaké sešity a tak. Já mám tady sešity. Nějaké linkované. Třeba takové. Bude pod... Hele, nemluv na mě pořád. Já budu. A tohle. Já tak. Stáhám tady. Mám potřebovat takové nějaké kličky, potom různé barvy z těchto. Jo. Nějaké zdobítka. Ještě tady bílé. Jo, ještě bílá. Potom budeme potřebovat lepidlo, možná i krepový papír, já se vemu až ten druhý. Tak můžeš vyrábět svoje. Já budu dělat svoje s tou šarlatou a ještě mám ten světlé růžu. Tak a potřebujeme ještě k tomu nůžky. Tady nějaké srdíčka. Budete na to potřeba na ty srdíčka tohle, ale jo, to můžete vystrhnout. Bude mě prostě barvný papír. Ale to by bylo tam zajímavé, takový ty od těchto lístků, od autobusu by bylo to zajímavé. Tak, budeme potřebovat nějaký zabítka. Tady. A sešívačku. A to. Má to náplně do sešívačky, jsem ukazovala. A ještě nějaký papíry. A srdíčka by mohly být takový, ty jsou zvláštní. Tak, my si každá vemem papír. Jo, já za každá papír. Já ještě jedno dvě srdíčka. A prostě uděláme z toho nějakou loutku. No, loutku. A teď si uděláme nějakou loutku a potom vám to ukážu. Ještě tady druhá Karolina, to jsou dvačata, jdete poznat. No a ještě její sestra. To je Krista a Karolina, já je normálně rozeznám. Já ti nejde to vidět. To je jedno, já je prostě rozeznám. Jestli vy ne, tak prostě já, máte smůlu. Co děláš? Proč to nechci? Takže vyrobila jsem si takovou nádhernou loutku. Možná se vám nedá nádherná. Ale je velmi, ale velmi příšerně nádherná! Ha! Nešukavá šadla. Šadla je blbá. To tady? Ten hlupák vedle mě. On vymýšlí samé debiloviny. A přitom to dává na YouTube. Já vám ho schválně ukážu. To je ten hlupák. Já ho neznám, protože je šílený. Tak čau!